Vítejte na kanále X5. Dnes je to na den přesně rok a pár dní, kdy jsem si pořídil Renaulta v elektrické verzi, přesně Renault Megane E-Tech, 60 kWh baterka. Jedu do Vesce u Prahy, kde sídlí firma TopDriveClub.cz, a tam jsem ten vůz zakoupil. Zkusím tam natočit pár záběrů, snad mě nikdo nevyhodí, ale doufám, že budou vstřícní, protože to bude taková reklama pro jejich firmu. No a uvidíme, jestli tam někoho odchytnu a zkusím natočit pár slov nebo nějaký krátký rozhovor. Ale spíš to vypadá, že ne, protože je pátek a lidi všichni v pátek spěchají, mají nejvíc práce, známe to všichni, takže samozřejmě uvidíme, jak to dopadne. Můžu říct na adresu TopDriveClub.cz, že se chovali velmi profesionálně. Komunikace probíhala na vysoké úrovni, veškerá e-mailová i telefonická dohoda platila, fungovalo to naprosto úplně super, nevím. Vybíral jsem z několika vozů. První, co mě nadchlo, byla EV6, Kia EV6. Krásné auto. Druhé auto, které jsem měl v hledáčku, byl Polestar 2. Velmi pěkné auto, velmi pěkné. A třetí byl Renault Megane E-Tech. Samozřejmě díval jsem se i po jiných vozech. ID4, Enyaq. Ovšem záhy jsem zjistil, že vozy Volkswagenu mi asi nepřinesou to kýžené ovoce, které jsem si od toho představoval. Shlédl jsem ne několik kusů, ale několik desítek, možná i stovek videí o elektrických vozech. Ale opravdu nejvíc mě dostal Renault Megane E-Tech. Byla to hlavně cena a spotřeba. Ta cena oproti konkurenci byla v té době opravdu úplně někde jinde. Renault Megane E-Tech byl ještě levnější než Tesla Model 3 a napomohlo vlastně té ceně, za kterou jsem to auto kupoval, napomohlo ještě euro vůči koruně. Takže vlastně silná koruna oslabila euro a mně ten kurz vlastně vycházel o mnoho líp. Ještě jsem vám vlastně neřekl, že jsem to auto nechal přivést z Německa. Tohle auto stálo 43 000 euro. Měl jsem k tomu, nebo respektive přiobjednal jsem si k tomu ještě jednu sadu pneumatik. Preferoval jsem teda celoroční, takže mám celoroční a chlapi ze servisu v Top Drive klubu mi to přezuli, takže vlastně mám dvě sady, jednu letní a jednu celoroční. Proběhla zkušební jízda, sedl jsem si za to, ale byla zima jako blázen a pan technik, který auto přistavil, měl nastaveno nevím kolik stupňů, ale bylo tam hrozný horko, ale strašný horko v tom autě. Tak jsem ho musel poprosit, aby to trochu postlumoval. Vyhřívání sedaček bylo na plný pecky, volant krásně horkej, až jsem na něm neudržel ruce. No a samozřejmě z těch výduchů v stopení foukalo tolik horkého, teplého nebo opravdu horkého vzduchu, že jsem se málem ani nemohl nadechnout. Udělali jsme spolu pár kilometrů, takové to standardní kolečko, kde jsem to mohl vyzkoušet, to auto.
A už od prvního okamžiku jsem byl strašně nadšenej, takže jsme se vrátili zpátky. Vyplnil jsem nějaké papíry, nebo respektive pán vyplnil papíry, já jsem to podepsal, proběhla platba a já jsem mohl odjet. Výhodou bylo, že nebo takhle, samozřejmě za auto jsem zaplatil celou částku, to jsem musel, a do Top Drive klubu jsem přijel, samozřejmě nepřišel jsem tam pěšky, ale přijel jsem tam autem. A to auto jsem tam nechal za peníze. Což bylo teda pro mě úplně super, protože nevím, jak bych odjel s 2 autama. Každopádně pán, myslím, že to byl pan Herman, abych nespletl jeho jméno, rychle to nacenil a vše proběhlo absolutně během chvíle prostě. Peníze jsem odeslal, další peníze jsem dostal, jedno auto jsem tam nechal a druhým jsem odjel. Ta auta jsem vybíral jednak na Carvagu a posléze tedy Top Drive klubu. Přišlo mi teda, že Carvago je oproti Top Drive klubu dražší. A samozřejmě jsem se díval i na Mobile DE a Autoscout. Nakonec to dopadlo tak, že jsem auto vybral na Mobile DE. Přeposlal jsem odkaz do kanceláře panu Hermanovi, který se mi věnoval neustále. Bylo to fajn. A ta záležitost potom proběhla velice rychle. Z nabíjení jsem neměl absolutně žádný strach, respektive s dojezdem toho auta, který vlastně ukazuje nějakých 400 km plus minus. V létě je to teda opravdu 400, přes 400 a teďka v zimě, když to natáčím, nebo i tu první zimu, když jsem to auto vlastně měl poprvé v ruce, tak mě to ukazovalo přes 300 km. Takže naprostá, úplná krása. Neměl jsem žádný strach z toho nabíjení, protože jsem asi týden předtím pořídil nabíjecí kabel do zásuvky 230 V a věděl jsem, že když bude nejhůř, tak mě to bude bohatě stačit, když zajedu na chatu a tam to zapíchnu, dejme tomu v pátek a já nevím, přes ten víkend je to natankovaný v úzovkách absolutně doplna. A nehledě k tomu, že ve městě je nabíječka od Lidlu, 2krát od Préčka, jednou od Česu a něco u Kauflandu. Takže jsem se toho fakt nestresoval. Za rok jsme najezdili téměř 15 000 km. A byli jsme u moře, jeli jsme přes Německo, do Polska, nahoru k Baltu. A ta cesta probíhala v takovém klidném režimu. Jelo se klidně, auto bylo spolehlivé, nebo je i teď spolehlivé, takže všichni ty asistenti, kteří tam jsou nastavení, jsem použil, nebo byli zapnutí, tak z těch 80%. Samozřejmě tempomat a hlídání jízdních pruhů. No a na německé dálnici jsem vyzkoušel i tu nejvyšší rychlost, kterou povoluje Renault, těch 160, no a bylo to naprosto úžasné. Takže když to shrnu, objednával jsem auto někdy na konci listopadu a v průběhu ledna už se komunikovalo, auto přijelo do Čech, proběhla nějaká kontrola, nějaká komunikace, já jsem potom akorát zablokoval jsem si peníze na to auto a pak to všechno proběhlo
1, 2, vlastně v podstatě přijel jsem tam asi na 9. nebo na 10., už si nepamatuju. A odpoledne v 1 hodinu jsem odjížděl. Tadyhle nechápu, proč tu značku nedali, nebo ty 2 značky nedali na jeden sloupek. Zajímavé. Ale a tady hnedka začíná vlastně Vestec. Takže takováhle malinká nudlička byla tam ta vesnice. Už nevím, co to bylo. Tak, tady vyjíždíme do areálu. Musíme to stihnout rychle. Tak. A jsme tady. Dobrý den. Já mám takový dotaz. Dobrý den. Já jsem tady před rokem kupoval elektrického Megana. A mě spíš jde o to, protože natáčím nějaký spoty a nějaký videa na YouTube. Jestli si tady nemůžu udělat na dvorečku třeba nějaký záběry. S vaším dovolením. Byla by to i reklama pro vás vlastně. Budu tam nějak povídat o tom, jak jsem to kupoval. Já nevím, kolik jsem strašně spokojený. Úplně úžasný. Prostě. Mám to přesně rok, je to přesně na den přesně, jak říká ten známý. Je to přesně prostě rok, kdy jsem to kupoval a za ten rok úplná pohoda prostě. No. Jo, zajímají mě hlavně ty nabíječky a vlastně, jestli si tady můžu natočit nějaký ty auta na dvoře, tady nebudu vám tady jako rozdělat. Jo, nevadí to? Super, tak jo, děkuju. Díky moc, díky. Naschledanou. A představte si, co tu mají. 10 velkých stojanů na nabíjení. Tady jsou skutečně připraveni na elektromobilitu. Odjíždím z Top Driveu, nebo lépe řečeno z Top Drive klubu. Pan Staněk z Top Drive klubu byl velmi ochotný, dovolil mi natáčet, prohodili jsme pár slov a těší se na video. Já taky. Cestou zpět mě napadlo zastavit se v mém oblíbeném Lidlu. Tady vidíme nabíječku. Nikdo tam nestojí, takže se tam postavíme my. Snad to bude vidět. A jdeme na to. Dáme čudlik. Zasuneme. Dáme start. Přiložíme kartu. A mělo by to fungovat. Raz, dva. Chvilku to trvá, než se dohodnout a jedem. Už se nabíjí. Tak. Máme, co jsme potřebovali.
Papání, pití a jedeme zpět.